Jak to bude vypadat? Bylo to přísný. A teď máš co? Někde tady ten vnitřek, jakoby jo? Tady něco, jakoby takhle. Kolik to má kroků? Kolik to má kroků, se ptá táta. A myslím, že jdu do 100 dní. Stavím tady takovou pláta panegelka. Tady je to třetí den, dneska to stavím. Dneska to bude třetí den, ale dneska už to mám dostavit. Tak dáváš si přestávky, že jo, nejsi v tom. No tak dávám si jako přestávky. Ale dobrý, že toho zbývá málo. Tady takhle na zadní kolo stavím, tak to stávám. Takže to je to tvoje Ducati Panigale. V4R. Panigale. Neboli Panigalka, jak říkáš. Panigalka. V4R, dobře. Takže umí to zatáčet. Konečně jsi ji dostavil, byla to morda? Jo, byla. A bavilo tě to? Jo, bavilo docela dost, takže tak umí to přeřadit. Tady zařadíme tak. Máme stránek. Tak vidíme, že tady se točí válce. Jasně, vidím, je to tam, Kájo, je to tam vidět krásně, ano. Máme si zpátky ten stojánek. Dej si zpátky ten stojánek, dobře. Tak, umí to... Umí to evidentně zatáčet, že jo, jako to tady, to zatáčet, si aspoň si jako všimli, umí dobře. To zařadit, myslím, že tohle je... Budu se Kájo, spadla ti, vypadla mi se na to. Tohle to je dvojka, mám přeřazeno a takové to jednička. Dobře, tak. Ukaž mi to z druhé strany, jak to vypadá. Má to nějaký nějaký tlumiče, že jo? Tlumiče. Pěkně, dobře. Tak ukaž mi to z druhé strany, nevidím to z druhé strany. A z druhé strany to vypadá takhle. Taky hezky, pěkně, dobře. Má vejfuky tady, že? A taky. Dobře, že to má taky odpružený. Vejfuky jsou tady. Super. Tady to teda úplně nevím, co to je. Hezký to, ale je to hezký. Super. A to je teda tohleto, jo. Takhle to vypadá v originále. Takhle to vypadá. Takhle to vypadá bez té kapotáže, jo. Když to staví. Takhle to ještě ukážu, takhle to vypadá. Tady to je technik. Tohle je originál a tohle to je technik. Super, děkuju.